Čus, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme tady u One Armor Cooker, prostě jednoruký kuchař. Znáte to, když máte jednu ruku, no. Já mám dvě ruce naštěstí, ale kteří mají třeba tu smůlu. Když my tady budeme vařit s jednou rukou. Tady máme nějaký mapy. Petr Pizzeria, Benny's Burger, Henry's Hot Dog. Já bych chtěl něco snadného. Hele, co bychom si mohli dát? Já bych udělal... Jdeme dělat zmrzlinku, dáme si game mode, jo, normal. A si dáme krátkou hru, já nechci tady na nic dlouho. Jestli dohrajeme, je to dost hardcore, i ty easy. Takže tam prostě to je další takový rage. Hodně se tady budu štvát. A já se nechci štvát. Protože když se štvu, to padne tak, že zmlátím něco, co děje vedle mě. Dobrý den, co chceš? Blueberry and vanilla. Dobré. Takže dáme mu Hej, dej to tam. Tak, naprej to tam. Ještě chceš vanilu. A máš. Vem, tak, dej to tam. Dobrý. Tady máš. Tady máš. A co chceš ty? Chceš ty, typku. Blueberry and coffee. Ty asi budeš mít noční, co když i kávu vezme, kdo to kdy slyšel. Možná já to jenom neslyšel, protože nemůžu kávu. Ale když káva je dobrá. A daj mi to tam do té zmrzliny. Dělej. Hej, vem to. Už chápu, proč je to tak rage. Sežer to. Ty srač. Sežer tu zmrzlinu. Nechápeš? Jediný, co máš udělat. Sežer to. Jaký srač. Staré. Tak novou zmrzlinu ti uděláme. Fuj. Nemám tě rád. No a. Je to tam? Ono to spadlo, já už asi ty vypustím. Vem tu zmrzlinu. A ty to sežer. Sežer to. Tak seš normální. No dobrý, vypadá to úžasně, samozřejmě. Vezme ode mě je vždycky úžasná. Dostal jsem nějaký ty prachy. A kde mám tu nabíjačku? Co chceš ty vanilkovou? Nezajímá mě to. Dám ti vanilkovou. Takový sráči. Nemám vás rád. Je to rage, jo. Je to hodně rage. Ty sežer tu zmrzlinu do prdela, nečum tak blbě. No, konečně. Čo chceš ty? Zase tuhle zmrzlinu, ty. Proč se každý tady šmouli s kávou? Já posypu šmouli kávu a nevím, co s tím ještě. Ne, kde? Já nechtěl čokoládovou. Tady je ta šmoulová. Ty sežer. Sačko. Kafe a vanila. Já už. Že ty chceš kávu a vanilkovou. Vem si kávu. Já nechtěl 2 kopečky kávy. Tak rage. Já mám takový rage. Dneska jsem celý den naštvaný. Nevím ani proč. Hej, ale tak jakože. Kde je? Kde je ta čokoládová zmrzda? Proč hrbali čokoládová zmrzda válí na zemi? Vole, polož to sem. Vem tu. Ale to je vlastně kávová zmrzda, tak káva se mi tady válí po zemi. Vem to. No. Sežer to. Sežer to, ty. Ty sežer to, ty plešatej starý dětku hnusnej. Žer to. Ale tak to je jako i postih. Dobrý. Chill, dostáváme prachy. Tak a co chceš ty? Vanilkovou, jo. To je nejlepší. To jo, to já můžu. Hele, mě docházejí kelímky, co s tím mám dělat? Hej, co mám... Hele, sežer to. Yes. Ano tak. Jest to. Dobrý, musím objednat další kelímky, docházejí. Kolik to stojí? 10? Ty vole, objednáme jich víc. Dobrý, ještě dokud máme, tak ještě budeme použít. Takže co chceš ty? Čokoládovou a strawberry. Hej, nevala se tady někde nějaká čokoládová? A tady je jenom dvojitá čokoládová, tu já nechci. Hej, to tady troubíš, netrub.
Takže jo, ne, to je kába. Máme čokoládovou. A co chceš ještě? Ještě chceš jahůdky, jsi taková jahůdka. Jahůdku ti dáme. Hej, ale tak. Já tu hru nenávidím. Vem to, ty sračko. Prdele, proč to nemůže vzít? Aj tohle už nevezme. Jsi takovej slabý. To ti zničilo pár zmrzlin. A teď musím dělat novou čokoládovou, no to to nezajímá. Neskutečně mi to ser. Čokoláda. Mě odlítla i čokoláda, no fakt super. Vem tu čokoládu, musím nabrat další čokoládu. Kvůli plýtvání čokoládou. Naber to tam. Jestli to ještě budeš dát ve špatným pořadí, tak si nas... Jo, tak vem si tu zmrzlinu. No, dobrý. Což ty. Já už jsem to dokončil. Máme 4 hvězdičky. Jo, tak dobrý. Super. Jdeme do lobíčka. Ale já nejsem špatnej. Dobrý, podíval bych se tady, co tady ještě je. Další si úplně nechce. Si může měnit... Aha. Já chci tohle. Jo, teď konečně vypadám nějak dobře. Fuj. Ty vole, jsi takový plešatý. To nechci. Ty vole. Fuj. Mám tady ještě catering. Co je catering? Načítá se. Jdeme dělat catering, jsem cateringová služba. Jo. Jdeme. Já nechci teďka, já jsem jako nějaký challenge, co to je? Já nevím. Já chci nějaký knife. Tady. Nevím, co mám dělat. Já jdu zpátky. Jo, to bude o dost kratší, vy jste u mě zvyklí, protože já nechci už na další. Mně stačilo z toho zbyzlo, že tam jsou všichni úplně postižený. No, asi to bude všechno, hej. Jako, dokončili jsme to s tou zmrzlinou. Co to bylo na nejkratší čas, že by to vlastně bylo ve skutečnosti o dost těžší, no, ne těžší, ale déle by to trvalo. Ale tady získali tuhle cool jacket, tu mikinku máme. Jo, já si myslím, že by to jim mohlo být všechno pro tohle video. Když se na to líbilo, tak určitě dejte like, ale já si ještě počkám, než tam bude 8 minut, abych z toho mohl mít nějaký prachy. Počkejte moment, rychle si počkáme. A 8 minut, a to mělo přesně 8